Krásný nedělní večer, vítejte u televizních obrazovek. I dnes máte možnost zbohatnout, pokud jste si s námi vsadili. Máme 25. listopadu 2012 a před námi losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. První vylosované číslo a zároveň číslo královské je číslo 52, 14, 18, 22, 59, 50, 63, 34, 36, 11, 57, 31, 53, 58, 44, 65, 8, 35, 51 a číslo 79. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 2, 3, 6, 8, 9 a 9. Dnes 25. listopadu 2012 byla tažena tato čísla 8, 11, 14, 18, 22, 31, 34, 35, 36, 44, 50, 51, královské číslo 52, 53, 57, 58, 59, 63, 65 a 79. Šance milion 236, 899. Pokud jste dnes vyhráli, pak co nejsrdečněji blahopřeji. No a pokud to nevyšlo, zkuste to s námi zase zítra, protože i vaše sny se mohou splnit. Mějte se hezky a naviděnou.